My například považujeme to, že prezident dal premiérovi nekonečnou dobu na sestavování vlády, tak to považujeme za nedodržování ústavy, čili my vidíme to nedodržování těch demokratických pravidel nejenom v minulosti, ale už i teď. To je vlastně ten hlavní důvod, proč jsme tady, protože nejenom není to jako preventivní akce, že jsme si něčeho báli, ale už vlastně reagujeme na konkrétní kroky prezidenta, i když vlastně to jeho vstávající funkční období končí dneska o půlnoci a začíná až zítra. Další důvody, neříkám, že ve všem porušuje ústavu, ale jsou jisté, jsou i nepsaná pravidla, která by měl prezident ctít. Nám, protože jsme z organizace na podporu Evropské unie, tak nám vadí, že prezident, i když prohlášuje formálně, že je eurofederalista, tak ve skutečnosti Evropskou unii nepodporuje, naopak pracuje proti ní. Vadí nám, že se přátelí s Ruskem a s Čínou a že nehájí zájmy svých spojenců v NATO a v Evropské unii, ale naopak podporuje státy a režimy, které jsou vůči nám nepřátelské. To je jakoby leitmotiv, které se táhne většinou jeho prezidentského období a máme silnou obavu, že v tom bude pokračovat. Ano, jdu tam, ale bez radosti a bez pocitu svátečního okamžiku. Zdá se, že demonstrace v pondělí a ty, které probíhají dnes, ukazují, že větší části veřejnosti už to není lhostejné a že se ozývá, snad to povede k nějakému zlepšení toho stavu, který prožívám já nyní a mám z něj velké obavy. Jsem tady, protože nesouhlasím s panem prezidentem Zemanem a přišel jsem vyjádřit svůj nesouhlas. Nesouhlas s politikou pana prezidenta Zemana. Na zasedání obou dvou komor. Paní, ten měl být prezidentem. Já jenom něco řeknu. Jdu na zasedání obou dvou komor do parlamentu a když je tu projev občanské aktivity, tak jsem ho přišel pozdravit. Jo, tak my jsme tu dneska stáli, protože jsme chtěli při příležitosti inaugurace v druhém prezidentském dobí našemu panu prezidentovi připomenout, že za prvý jsme teda členy Evropské unie, což on sice učinil, že vyvěsil vlajku po Václavu Klausovi, ale jeho aktivity příliš proevropské nejsou a že by měl přestat se svými protievropskými aktivitami. Za další jsme mu chtěli na našich malých cedulích, kde jsme měli různá hesla, připomenout, že by neměl lhát, neměl by se obklopovat netransparentními lidmi, neměl by se příliš být příchylný k mocnostem, jako je Čína a Rusko, a neměl by rozdělovat vlastně lidi v této republice svýma silnýma výrokama. Vypadalo to hezky. Ale pravda a láska zvítězí. Děkujeme.